Příjemné překvapení čekalo v neděli odpoledne návštěvníky zámku v Miloticích. Mohli sledovat hudební nebo divadelní vystoupení, případně se zapojit do výtvarné dílny. Všechno připravila Hodonínská základní umělecká škola, která tak oslavila 70 let od vzniku prvních hudebních kurzů ve městě. První myšlenka byla koncert na zámku v Miloticích. A protože zde máme velice tvořivý pedagogický sbor, tak myšlenka jedna navázala na druhou, až z toho vzniklo vlastně to celé odpoledne. Promenádní koncert připravil komorní orchestr Jana Noska i jakási jeho záloha, tedy soubor mladších žáků. Už na nádvoří se návštěvníci mohli zapojit do výtvarných dílen. Na mladé malíře pak narazili i během procházek po zahradě. Tam mohli obdivovat taky flétnový soubor a tanečnice v dobových kostýmech. Nejmladší literárně dramatický obor, ten připravil herecké scénky, které spolu s hudebními čísly čekaly na návštěvníky při prohlídce zámku. Takže to bylo takové milé překvapení, že v některých těch komnatách to bylo zpestřeno právě tím hudebním nebo literárně dramatickým oborem. Celého programu, který završil koncert ve freskovém sále, se zúčastnilo asi 140 účinkujících. Základní umělecká škola teď pokračuje v absolventských koncertech. Příští týden se uskuteční výstava výtvarného oboru. Tanečnice se představí v sále Evropa a literárně dramatický obor bude vystupovat v Brně v rámci festivalu pořádaného Janáčkovou akademií muzických umění.